Vlak dále pokračuje ve směru Ostrava Hlavní nádraží, Ostrava Stodolní, Havířov, Horní Suchá a Český Těšín, pravidelný odjezd 18 hodin 41 minuta. Přestupujte do osobního vlaku číslo 3368 společnosti České dráhy linky F3 ve směru Polanka nad Odrou, Studénka a Suchdol nad Odrou na nástupiště číslo 3 kolej 4. Pravidelný odjezd 18 hodin 37 minut. Na nástupiště číslo 3 kolej 4. Ukončete nástup do osobního vlaku číslo 3368 společnosti České dráhy linky F3 ve směru Suchdol nad Odrou, pravidelný odjezd 2, kolej